Emoce. Jsou všude. Jako bych si je vystřelila z hlavy. Roztékají se na protější zdi. Nemůžu přestat psát nezastavitelná exploze, vztek, bič, hýření, strach, nenávist, strach, proč, co, jak. Je mi zle. Nic nemám, nikoho, nic, nestíhám, zblázním se, chci cigaretu. Ale nechci cítit její smrad. Chci jen ten pocit. Proč jsem tak rozervaná? Co se stalo? Co, proč? Jak se mám ovládnout? Poetika, nepoetika, svět je špína a hnus. Proč mám tyhle pocity? Pukne mi hlava, dějou se divné věci, ale jen v mý hlavě jsem blázen. Všichni jsme blázni. Můj otec za to zaplatí, protože je taky blázen. Trestají nás, protože jsme zmateni a nevíme, jak správně žít. Neexistuje totiž návod na správný život. Trestají nás za to, že chceme být šťastní, nemáme slzy, nemůžeme plakat. Proč? Co jsem ti udělala? Snažím se tě vymazat z hlavy, nemiluji tě. Bylo to jen krátký pobláznění, ale snažím se ho zbavit. Jsem kráva husa, procházím se deštěm a snažím se smířit s tím, jaký vedu život. Je mi mizerně, jsem sama, zase sama. Špiním si ruce pastelem, prohlížím si staré fotky. Všechny, na které se vzpomenu. Chci plakat a nemám slzy. Věřím v modrý nebe, ale nevím, co všechno můžu zvládnout. Tohle jsou dny, kdy bojuju sama se sebou. Musím si odříct věci, které miluju, abych přežila. Chci vůbec přežít? Chci, ale ne takhle. Chci jiný svět. Chci, aby mi někdo pomohl. Kůl v plotě jsem kůl. Stojím tu sama, ležím tu sama, lkám tu sama, nenávidím sama, tu nenávidím. Co dělám špatně? Jak mám žít tak, abych vyhovovala? Jsem nevyhovující. Patřím do plynu. Přemýšlím jinak. Nechávám se sama sebou moc unášet. Lidi mě nechápou. Táhněte k čertu. Nikdo z vás není normální. Takové věci neexistují. Všichni jsme šílení. Vy jste šílení tím, jak jste tuctoví. Nepíšete, nemluvíte, nikdy nic neřeknete. Jste němí a slepí. Jen tak tápete. Ale přesto jste tak vyrovnaní. Má to můj obdiv a můj odpor. Opovržení je všude, na všech koutech. Předsudky, špína a hnus. Bílé myšky, žraloči, tlama, světlo a tma, podzimní listí a zlaté keře. Stříbrná záře měsíce, sichravá rána, tržné rány v obloze. Je mi zle z tohohle všeho. Lehla bych si do modrý trávy pod svý okno. Tam mezi ty hnící listy, chcípající dýně. Hněla bych tam i s těma dýněma. Jak je život krásný, tak dokáže být krutý. Jen tak pro nic za nic. Ještě mi nic nedal a už mi skoro všechno bere. Sebral mi sestru, sebral mi otce, sebral mi zdraví, bere mi přátelé, bere mi naděje, iluze a sny, bere mi elán, bere mi čas. Další hodina v píči. Jak mám správně žít? Jak mám milovat život, když chvilkama mám pocit, že ani nežiju? K čertu a do prdele se vším. Budu si dělat, co chci, co se mi zlíbí. Ale to je taky k hovnu, nikam to nevede. Vždycky mě to vrátí zpátky na tohle místo, sem tady, kde teď sedím. Jsem plná emocí a dusím se tím. K čertu s tím vším!